bude čelce italského kajakáře, který je jako druhý reprezentant své země, teď v brazové kombinaci 18 až 20, je to Omar Rajba, závodník, který naskakuje protivodnou 20, je následován Šef, který opět dostává své pověsti, závodník, který je extrémně riskantní, to je Etienne Dain, muž, který ale hned udělal chybu na dvojce, když se střelil pravou tyčku té pohody a inkasoval 2 trestné vteřiny. Teď Etienne Dain najíždí do protivodné sedmičky, je to vítěz 2 světových pohárů z letošního roku, startoval v britském Livoli na olympijských hrách, tam neprodal svoji formu a nepodařilo se mu bojovat. Někdo medailí, Rajba na první pozici, 89-45, zatímco Etienne Dain teď propátoval desítku, aby měl lepší výjezd do 11, tam bude určitě na krk, ano, na kontra se vytahuje ven do 12. původné branky, závodník, který jezdí na hodně specifické lodi, pokud sami porovnáte, tak uvidíte, že tahle je daleko placatější, má hodně širokou loď, je to loď, která je podobná spíše single canoe než zbytku kajakářských lodí, teď dobře protočil branky 15-16, tam si hezky připravil tu 17. Zatím je nesmí méně, že nikdy šoudil na té horní pasáži, hned do Berlíny, kde inkasoval. Allez, Jako francouzskou účastní najíždí do protivodné 21 a myslím, že by měl atakovat ty nejlepší časy českých závodníků, protože tady to dobře vycházel, ten nájezd byl hodně těsný a ještě těsnější, bude to někde na hranici Jiřího Prskavce, který měl v prvním kole 85-24 a bude to ještě rychlejší.